Ahoj holky a kluci, je neděle a sledujete mražák. A dneska je to speciální mražák, protože dneska se začal odpočet 237 dní do toho, než poběžím maraton. Včera jsem se dozvěděl, mimochodem tady je skvělá klouzačka. Asi jako je vypuštěná trošku, jako je podstav vody, protože teda tady z té vejšky bych to chtěl vidět, jak se tady kloužou. Ale každopádně tobogánek pěkný. Tak dneska je to 237 dní do mýho prvního maratonu, o kterém jsem se dozvěděl včera, že ho běžím v Třeboni. Takže jestli někdo se třeba chtěl přidat, tak jde z 11. října tohoto roku třeboňský maraton, budu na startu. Tím pádem budu muset letos trénovat, abych to uběhl. A takže se těším. No, dneska jsem zase vyrazil na stejnou plochu, to znamená Jesenice u Chebu. Stav oproti včerejšku v zásadě nijak nezměněn. Na podstatné části je pořád voda. Včera jsme to vlastně objeli autem pak celou tu přehradu, abychom se přesvědčili, že opravdu většinově voda. Je tady vlastně, jsou tady dvě desky, na kterých se dá bruslit. Jedna je u hráze, tam jsem teď, a druhá je tamhle za prasklinou, kousíček odsud, už jenom. Jo, tamhle, nevím, jestli to vidíte, ale jak fouká vítr, tak se ty vlnky úplně třpití. V tom slunci, takže já jsem to, prasklina se nedá překonat, musí se obejít po břehu, což jsem teda udělal. Podíval jsem se tam a prostě nikam dál to nepokračuje, dál je jenom voda a voda je vlastně úplně všude. Jo, proti proudu je všude voda. Tady jsem na takovém slabším místě, tak to tady trošku praská, ale jinak přes noc perfektně domrzly břehy, takže tam, kde jsme včera potřebovali prknout, dneska už to jde normálně. Hop. A ahoj. A hej, turista na břehu. Tak jinak to pod tím sněhem asi jako nějak neroste. Nepřijde mi, že to je silnější než včera, ale ty břehy domrzly pěkně. No. Tak, už za chvilku budu právě u vody. Tam je další nějaký turista na molu. Jo, teďko bude nějaký kritický místo. Jsem tady už přistojil mnohokrát. Dobrý. Pohoda. Pohoda. Nazdar, Radku. Tak, tady je vlastně vidět ta prasklina. Jo, dál jenom má jezírko s vodou. No a tady na té desce se taky ještě dá jezdit, ale prostě tamhle zase už jenom jen voda. Takže já nevím, jestli to má 5 km, tadyhle ten bruslitelný led a tamhle ještě kousek, nevím, určitě ne tolik. Tak to je bohužel všechno. Jesenice toho zatím víc nenabízí, obávám se, že ani zítra. To slunce to rozpouští prostě před očima. Ráno jsem přijel, tak byl led u hráze tam okolo toho domečku hráznýho, toho stavidla. A než jsem mu udělal 2 kolečka, tak se rozpustil. Sluníčko jako do toho se opírá pěkně. Tak si myslím, že ani zítra to nebude, ale
Ale jestli bude mrznout, tak to snad jako během těch nocí zamrzne. No. Mě extrémně zajímá letecká vodní nádrž. Že kdyby byla, tak půjdu ráno před prací si zabruslit tam. Budu mít jistotu, že nestratím šňůru a když tak pak odpoledne něco, ale už bez stresu, že když se to nepovede, tak ztratím den, respektive přetrhnu šňůrku. No. Potkal jsem tady dneska nějaký Kanaďany a lyžaře jednoho, co se přišel sklouznout, takže se to rozkřiklo, nebo prostě ty lidi bydlejí tady a vidí to, že se tady dá. Takže už tady nejsem sám úplně. Jo, tak to je asi tak všechno. Z Jesenice. Jo, skalka je vypuštěná, to jsem psal včera. Amerika, slabý let, to jsem psal taky včera. Pochybuju, že se něco v tomhle ohledu změnilo. Až jsem to nezkoumal, protože jsem si tipnul, že se tam ten sníh nerozpustil jako tady a že to tam nepůjde, ale nevím to, možná, že by to šlo. Nechtěl jsem ztrácet čas zkoumáním nějakých rybníčků. Radši jsem měl rovnou sem. Tak, to je všechno. Takže se mějte se. Ahoj.